Měsíc seniorů v Litoměřicích začal 1. října dnem otevřených dveří ve vědecko-technickém centru Ringen. Zhruba 30 seniorů se sešla, aby se dozvěděla o postupu realizace unikátního geotermálního projektu Synergis. Tento projekt, vedený konzorciem partnerů v čele s Přírodovědeckou fakultou Univerzity Karlovy, navazuje na snahu města najít udržitelnou alternativu k fosilním zdrojům. Hlavní manažer Antonín Tim vysvětlil, že geotermální energie bude získávána pomocí mělkých a hlubokých vrtů. Mělké vrty poslouží k ukládání tepelné energie například ze solárních panelů a k ukládání odpadního tepla z různých technologií. Součástí systému je i elektrolytická výroba zeleného vodíku. Cílem je propojit tyto technologie do energeticky soběstačného ekosystému. Část tepla se má využít pro dálkové vytápění Litoměřic. Seniori se seznámili i s praxí v laboratoři. Geofyzik Petr Dědeček jim ukázal techniku využívanou ke zkoumání schopnosti hornin akumulovat a vést teplo. Geolog Vít Peřestý hovořil o typech hornin a významu seismické monitorovací sítě, která zajišťuje bezpečnost hlubinných vrtů. Seniori měli o projekt Synergis velký zájem. Den otevřených dveří rozptýlil jejich obavy z využití geotermální energie. Přednáška se mi moc líbila a zajímalo mi to hodně, protože v roce asi před 20 lety furt říkali, že to bude vyhřívat chodníky a že budeme mít teplou vodu a tohle. Tak jsem v nějakém stádiu to je. Jako všeobecně se mi to zajímalo, i když jako je to pro mě takový sci-fi. Já myslím, že to je fajn, ale byla bych ráda, kdyby to bylo víc než přes výtop, no ale chytlo to taky varáky. Naprostá většina návštěvníků v anonymním dotazníku podpořila využití geotermální energie v Litoměřicích a považuje ji za perspektivní zdroj.